Takže čau, já si tam další videa, no a dneska tady máme video z hry Missing Hiker. Asi už jenom podle toho, jak ta hra vypadá, jak vypadá to menu, tak si myslím, že nám došlo, že tohle asi jako úplně nebude nějaká friendly hra, ve které bude Minecraft, kostičky, sluníčko, ne, nic takového. Dneska tady máme fucking hororovku, protože jsem si řekl, že hej, tady ta hra se mi celkem líbí a navíc je na Steamu úplně zadarmo, takže jsem si řekl, že si ji stáhnu. Jak vidíte, prostě má takovou VHSkou kvalitu, je to podobné sérii Fears to Phantom, nevím, jestli to říkám dobře teďka ten název. No a jo, jdeme rovnou na to. Ok, 11. prosince 1994. No, můj bratr Ethan se pohřešuje po dobu 24 hodin. Odešel na hiking trip, prostě nějakou túru, blízko Red Mountain. Včera jsem měl vrátit domů. Jo, jakoby včera jsem měl vrátit domů, ale nepřišel, takže jsem šel na policii. Jako, řekli mi, že nemají teďka nějaký jakoby pádný důvod na toho hledat. Ani žádné jakoby prostředky na to. Tak jsem se rozhodl, že to vezmu do mých vlastních rukou. Ta hudba? Oh shit, aha. Řídím já? Jo, já řídím, aha. Dobrý, tak jo, tak jedem. Teďka to ještě pohodička, teďka to si říkáš, no to je krásná hra, kámo. Pokud tady bude dost lajků, tak jsem zjistil, že vychází za nedlouho podobná hra, tak jestli bude za free, tak si taky zahraju. A nebo pokud bude za peníze a bude stát rozumnou cenu, tak si ji taky koupím a můžeme si to zahrát. Jediné, co jsem viděl z gameplaye této hry, tak je tady ten začátek, jak jdeme v autě a potom, že tam za parkem benzínky a pak jsem se už na to video dál nedíval a říkal jsem si, OK, tohle si musím zahrát a natočit si to. A je, benzínka, už jsme tady. My jsme tady. A tady auto! Pojď! You die from a car crash achievement! Tak a tohle nakonec nefam, že se vám video líbilo. I should park at this gas station to ask if they saw my brother. OK. Tak jo, tak to tady někam parknem. No, tady. Parking spot. Tak. Press A to exit car. Tak. No, už se mě ta hra nelíbí. Takže tady ta benzinka, tady se máme teda zeptat, jestli neviděli mého bratra, ale já tam nepůjdu, schválně, co tady můžeme všechno dělat? To je dodávka, tady to určitě bude hlavní záporák hry. Můžu jít dál? No kamo, já nevím, jestli se mi tam chce, dobrý, já, ok, nebudu dělat ne, a jdu se radši podívat na tu benzinku. Asi nemám stejně jako žádnou jinou možnost. Dobrý den, je tam nějaký typek, šus. Co chceš? Hledám svého bratra, odešel tady na túru a zmizel v téhle, prostě zmizel v téhle oblasti, když tady šel na túru. To mě mrzí, kámo, ale to není můj problém. Neměl by si takhle náhodně prostě obtěžovat lidi. No, tak se poser, ty vole. Ne, v tady v téhleté oblasti, co ti myslíš? Podívej se, kámo. Pracoval jsem hodně dlouho a jenom si chci vzít nějaké dobroty a pivo a jet domů. Nemám náladu si povídat s lidmi, které neznám. Chápu, omlouvám se za to, že jsem tě otravoval. Achievement. Annoying. Dobrý den. Co pro vás můžu udělat, pane? Prostě zase to hledám tady svého bratra, jasně šel tady na turu. Měl se včera vrátit, ale jako nepřišel, viděli jste ho. Jak tvůj bracha vypadal? Černé vlasy. Vysoký. Zelený batoh. Nech mě přemýšlet. Dat. Ano, myslím, že jsem toho bratra viděl. Přišel tady, koupil si pár věcí, nějakou vodu a nějaké ty dobroty nebo něco takového. Snaží se ho najít. Říkal jsi o tom už policii. Ano, informoval jsem je o tom, ale řekli, že jako nemají dostatečně moc jako nebo já nevím, resources jako myslím tady důkazů, no prostě prostředku na to, aby šli teďka hledat. Říkali, že můžou začít pár trání po osobě, pokud se pořešuje více než 48 hodin. Aha, jo, takhle, on se ztratil 24 hodin zpátky, jo, dobrý. To není poprvé, co se tady někde v těchto oblastech pohřešují lidé, jo, tak to je super, ty vole. Několik lidí se za posledních dekád tady už ztratilo, nebo se pohřešovalo. Lidé o tom hodně mluví, jsou tady o tom jakoby drby, nebo prostě se o tom tady mluví, že jsou tady nějaké divné křičení a divné zvuky, které přichází z lesa. Fakt tady chceš žít? Fakt nechceš třeba jít se dívat, já nevím, ty vole, hrát Minecraft nebo něco jako? Chceš fakt hledat svého brachu? No dobrý, no jasně. Takže bys měl dávat pozor, hlavně v noci. No tak dík, ty vole. Za benzínkou je tady cesta, která vede k horám. No, takže tam, kam jsem chtěl původně, tak by se musel vědět tak čítat. Ujistí se, že na ní zůstáváš. Můžou tady být nějaké nebezpečné, jako nebezpečná zvěř, takže jako vlci a tak, aha, dobrý. Díky, budu myslet na to, že se mám jakoby držet při té cestě. Opatruj se, no dobrý, ty taky. Tak jo. Dun. Takže tady ta stezka přesně tam, tak tam se musíme vydat, takže tam kam jsem chtěl jít, tak to, no. No, tak tady končí ta pohodová část hry a teďka... Ty vole. No, tak. Můžu sprintovat? Jo, jdu rychleji, doufám, že nemám staminu, jestli mám, tak se asi zabiju. No dobrý, tak to vůbec kamo svítí, ty vole. Ta hudba, no jako, ale tak víš co, zatím můžeš být rád, že se nic neděje. Toto je dost nepříjemné tady. A tak co může být tady? To tam. Tamhle vidím ty světla furt. Já se furt otáčím, já jsem jako úplně v hlu. Tady něco za tím kopcem bude. Stopro.
Jo, stan, jo, takže světlo, no. Takže ta hra chce, abych tam šel, takové to prostě světlo, že, tak, abych toho hráče navedl, že mám jít tam, tak dáme tam stan, tak mám tam jít, nebo mám jít dál? Ty, já jsem to nesmí přečíst, ale teďka nevím, jestli to je jeho stan, nebo ne, a tak jdeme se tu podívat. Když tak, cesta je tamhle, a tam je zpátek. Toto je stan, jo? Co to je za stan? Wow, kdo k***si, posel se strachy, no to já taky, ty jsi se měl kvůli, já jsem ale nosil infarkt. Co tady se krachce, doufám, že nejsi nějaký perverzák. Ne, nejsem, no, hledám tady mého bratra, který tady šel na túru. Viděl jsi ho? Ne, neviděl jsem jího. Počkej, ani nevíš, jak vypadá. Podívej se, kámo. Jsem jenom typek, který má rád túry v lesích a spí ve stanech za, jakoby, zimní podmínky, jakože. Nikoho jsem neviděl už dny, chápu. Plánuji žít hlouběji do lesa? Ano, chci to tady prohledat. A doufám, že najdu mého bratra, nebo aspoň nějaké stopy, nějaké vodítka k němu. Stoner? To je kamo, že kameník mi to přiložil. Tak jako to by mě taky napadlo, ale nevím, jestli to bude půjde ten pravý překlad. Ale poslední noc jsem měl svůj stan jakože trochu víc na sever. A slyšel jsem tam nějaké divné hlasy v těch lesích. Znělo to jako nějaké dítě, které brečelo, ale nic jsem neviděl. Viděl jsi do mě to, možná to byl kryptid? Ty ve to nevím, co je, kámo, ani. Cože to bylo? Podívej se. Do you carry? Co ti myslíš? Kamo, on je divný ten typ, jak se mi nelíbí ani p***u. Mluvím o kousku, víš? Nějaké ochraně. Jakože zbraň? No tak to žádnou nemám. Tak v prvním místě, když nemáš zbraň, bys to ani neměl co dělat. Je moc jako nebezpečné jít hlouběji do toho lesa v noci. Nebudu tě tomu bránit, jenom chci vyspat. A jo, a ještě jedna věc. Už jako neděs mě, jo? Tuhle noc, dobře. Malém jsem po tobě vystřelil. Jsem rád, že jsi to neudělal. Já taky. Hodně štěstí ve tvém hledání. Tak ty se mě teda fakt nelíbíš, kámo, ty. Já jsem se posral, kurva. Stojí tam furt? Ne, už zalezl. Já jsem se tak lekl, že mě normálně vyskočila husina. Takhle jsem se, ty vole, nelek ani nepamatuju. Fuj, tak byl hnus. Pokud tady na tomhle videu bude aspoň 35 lajků, tak natočím to pokračování, které vyjde. Pokud bude zadarmo, pokud bude za peníze, tak si tady tu minutu rozhodně kupovat nebudu. Já jenom jako čekám za vzpomnění, co vyletí, kámo, to je hnus. Podle mě možná i tady tyhle ty hry mají jako lepší atmosféru než nějaké ty placené hororovky, jako třeba Resident Evil a takové věci, že prostě podle mě některé ty free indie hry tak jsou mnohem lepší než jako než nějaké ty, co, jako ty známé značky. Je mi zima, měl bys tady postavit stan. On to left, nalevo, jako tady chceš si udělat stan? On the left side of the road. Press E to play stand. Aha, dobrý. Mám zmrzlé prsty. Je jako těžké to postavit ten stan. Aha, dobrý, ok. Nebudu teďka mít pohled z toho stanu, prosím, řekni mi, žena. Tady něco bude chodit, 100%. No dobrý, tak jo, tak jdeme na to. No tak to je hnus toto. Je zima, ale pomaličku jsem usnul. Teď se zbudím třeba ve 3 ráno, že? Mně to úplně jasné, vole. Nějaké kroky budou, nebo něco takového. Myslím, že jsem slyšel, že nejsem si jistý, jestli to byla představivost nebo jestli to bylo reálné. Potřebuji se podívat, může to být můj bratr, který zve o pomoc. Největší chyba na světě, kámo. Ty p***o, to se mi zdá, nebo ještě větší tma. There's a light in the woods? To bylo odsud, ne? Tam je světlo. Čum, jak je to tu vysekané, kámo, úplně prostě cesta pro mě přímo. Já doufám, že už jsem u konci té hry, protože hraju to asi 20 minut, 10 a já už to nedávám. To je nějaká základna, co to je? Jo, bliká mi baterka, to je, super, dobré. Dobrý, no, co je to tady? Tady je batoh nějaký, nebo co to je to můj... To je nějaká bejska? Batoh. To je batoh mého bráchy. Press E to inspect. Ní, je to prázdné, nic tady není. Achievement. You found the backpack. Dobrý, takže mám všechny 3 achievementy. Ty pičo, tak toto se mi teda fakt k***a nelíbí. Ha! Dobrý, nic to není. Hele, jde tam vidět dovnitř. Hele, jako mně je jasné, že já tam musím jít, jo, ale... Press I. Tak to ne! To ne! Teď jsem to čistil! Ty jsi tu byl? P***e, tak se podí... Já tam nejdu! Když jste v hororu, tak to znamená, že vy se bojíte, ale i ten týpek naproti vám se bojí, takže tam vběhnu a začnu křičet. Dobrý den, k***a! Je tu někdo? P***o! Tady nikdo není?
Můžu zavřít? Můžu. Tak jsem si zavřel. Co to? Proč jsem tu šel? Není nikdo venku? Ne, to je jenom moje světlo. Mně se ta hra tak k***ně líbí, ty vole. No a teďka jsem zalezl dovnitř a teďka víš, co se mi zase nechce? No jít ven, přesně tak. To fakt. Aha, toho jsem si nevšiml, tady té krve. Já jsem si všiml, že tady nějaký generátor, ale to, že tady je krev, tak toho jsem si nevšiml. Nechci si vzít zbraň? Můžu něco jako dělat? Ne? Tak ne. Fotky. Aha, press E to inspect. Well, so someone made a picture. Aha, někdo si mě vyfotil. A i moje auto. No tak to teda není moc pěkné. A tady k tomu nic neřekneš tady? Ne, tak víš, jak to je krev z prasete, ty p***e. On bude venku, na sto. Na sto, já musím ven. Oh, čau ty! Oh, ty p***e! Fuj! Your body was never found. Tak jo, takže hru jsme dohráli. A pokud se vám tady líbila, tak rozhodně nezapomeňte zanechat like. Pokud tady bude 35 lajků, a ta hra, kterou ten Borec dělá, bude potom třeba za free, nebo prostě, já nevím, za maximálně třeba 7-5 euro, tak klidně tu pro vás natočím to pokračování. Tak jo, mějte se a zatím teda čau.